Jestli zeptal, že on nebyl pořád dobrý. Tak velká gratulace, asi nejpovedenější zápas. Dá se říct, jako, jak jsem už povídal, my teďka hrajeme strašně uvolně, nový trenér nám dal sílu a hlavně takovou lehkost. A nám říct, že si to myslím projevuje, i když to bylo trošku ze začátku takové do toho prvního gólu. A když jsme si hráli ten svůj fotbal, co umíme hrát, a bylo nakonec to vítězství 3-0 a mohlo to skončit větším rozdílem. Tak my víme, že nemají špatný mančat podle jmén, ale už to měli těžké, protože tady museli hrát na vítězství. A tady jsme na 1-0, mohlo to už být do poločasu možná 2-0, i když měli tam nějaké náznaky, ale dá se říct, že zaslouženě by si chtěl to říct. Jste několikrát měl dva góly v lize, takže by to konečně mohlo být, aby nebyl. A já, to bych tak neřekl, jako nemyslel se, já jsem spíš kolektivní hráč, já mám rád, a i když já spoluhráč, ale to byla taková třešnička, jsem dostal na ty tři góly, to byla práce celého mančaftu, si bych zase tu smetanou, jak to dělám, ale děkuji se tady jenom trenérovi, že mi dal první minuty, to musím poděkovat. Rozdíl, za to trápení, které bylo na podzim, trenéra rady, tak teďka jsem šťastný a vážím si každého gólu. To to máš dít. Prosím, jo. První trika. Vize, jo. Když jste dal ten třetí gól, co vám tak jako brzko hlavu, konečně, nebo? Já jsem cítil takovou úlevu za to trápení a na ten podzim. A já jsem se trápil, nebylo to ono to té Francii. Bylo i hodně očekávání ode mě, které jsem nenaplňoval, když hodně šancí bylo, ale teďka jsem šťastný, že se to aspoň na konci tu sezonu ještě budeme bojovat a aby si musíme chtěli, to bylo asi 5. místo a tu spackanou sezonu a vlastně 20. července začíná znova. Myslím si, že máme hodně kvalitní mančaft, že by se to mohlo potvrdit příští sezonu. Cítíte i tak tu změnu jako ne osobně, ale v týmu, že prostě se hraje jako jiný fotbal? Určitě hrajeme jiný fotbal, myslím, že to nevidět. Hodně napomáhá, že si můžeme hrajní záležitosti superfinci měnit místa a že se můžeme rotovat na hrotu a to je pak nepříjemné pro obránce, pro každý mančel. Takže ty pokyny jsou teď hodně útočit, ofenzivně, volnost? Přesně tak, máme hodně volnosti a trenér nás nesvazuje žádnou taktikou. A vypadá to naši, že dáváme goly a je hodně povedný akci, si myslím, že bylo za ty boxní tři zápasy. Jsme rádi. Já vím, že jako to není záležitost hráčů, ale vy osobně byste rád, kdyby zůstal trenér Petrovši. Já si myslím, že není důvod nic změnit, když to prostě šlo. Určitě ano, je to o tréninku, jak nejen to tréně, protože musím tím a teď to konečně přišlo, nebo my si to užíváme, jak to dělá, že kolem prostě, že mají to radost a jsme co nejde věřit, každý to šlo, až mě nesezem. Je to mohodá a dělá vám kokovíčení energii. Tak to ani ne, ale samozřejmě to, že se mi hraje dobře, že je taková tesora, jaká je jedna, která je na těch trikách udělal, tak se mi tím rozdělo a mám rád do fotbalu a přesně tak, tak ještě teď máme neděli Hradec, určitě budeme chtít zase vyhrát, tak jen teď je vytvořila kolo Jihlava a na to vydrží samozřejmě Katolíček, protože můj Katolíček, jo, tak byla to sanda. Dobrý den, Karle, můžeme? Pokračuje v té velké jízdě. Ano, jsme rádi. Tak já jsem si to představoval před zápasem, že si viděli, že otevříme první poločase a pak samozřejmě tím, že oni jsou pod tlakem a potřebovali tady bojovat na modlitého prostora, což se potvrdilo a druhý poločas se mohlo přidat ještě další góly, takže určitě jsme moc spokojeni. Je to opravdu o tom, že přišel nový trenér a ne všechno, ale hodně se výrazně změnilo?
Já myslím, že nám pomohlo, vlastně jít do vítězství, já bylo ten pak hodný, ta atmosféra se uklidnila, lidi jsou vlastně za náma teď, takže já myslím, že hlavně je vidět na všech v týmu, každý prostě mladý kluk si fotbal teď užívá a prostě je potřeba tohle udržet a vydržet čím díl, protože samozřejmě proto se hraje a všichni jsme na tenhle pocit čekali a teď prostě nemůžeme pustit a musíme pokračovat čím díl to bude a všichni líp až to nové sezóně. Co se změnilo nebo co jste změnili, že zmizela ta křeč? Tak právě to, že se nám něco povedlo, lidi jste za náma, jak vidíte, skvělá atmosféra, takže právě se líbí a myslím, že všichni kolem Michale, se to víc užívají a jsou odvážnější, takže říkám, na tohle jsme čekali skoro celou sezónu, trošku to užilo později, jak jsme chtěli, ale jsme rádi za to a prostě teď to musíme držet čím díl, aby ta kvalita Slávie byla taková, jak je, když není tři zápasy. Michal,